Ahoj všichni, tady Honza z Luxusní elektroniky. Dneska pro vás mám video o cenově velmi přijatelných reproduktorech od české značky AQ a jedná se o Tango 95. Jak můžete vidět na gauči jsem sám, Martin totiž účast v dnešním videu odmítl vzhledem k tomu, že to je pro něho až moc levné. Jedná se o kompaktní, pozor, třípásmovou repro soustavu, která má cenovku necelých 6 000. Pro někoho, kdo chce něco fakt levného, a relativně jednoduchého na používání, si myslím, že to je výborná volba. Pojďme se na ně spolu podívat. Jenom taková stížnost na začátek, strašně špatně se z nich sundávají mřížky. To znamená pro někoho, kdo ví, že by je pětkrát denně nasazoval a sundával, bych je asi úplně nedoporučil, byla to aktivita, která zabrala mnohem víc času, než by reálně zabrat měla. Svojí velikosti bych řekl, že jdou relativně jednoduše zapracovat do interiéru, do kanceláře, do třídy, do čehokoliv dalšího. Bass Reflex mají umístěný na čele ozvučnice, to znamená, že můžou být i u stěny. Basák mají osmipalcový, středák mají třípalcový a výškáč jednopalcový, myslím, že jsem si to zapamatoval dobře. Kdyby náhodou tady to ještě poběží na obrazovce, citlivost, jestli se nepletuje, tam 88 decibel a když tak v popisku zase bude odkaz a tam už budou napsané všechny ty detaily, takže můžete mrknout tam potom. Tango 95 taky můžete použít jako základ pro domácí kino. Pokud chcete sestavovat domácí kino v té nižší cenové relaci, tak si myslím, že bych se toho vůbec nebál. Pokud byste si mysleli, že se jedná o dřevo, tak jenom pozor na to. Povrchová úprava je plastová folie s imitací dřeva. Díky tomu, jak kdyby výrobce popisuje, že to je odolné, samozřejmě nepřežijou vyhození z okna, ale pro ten dlouhodobý efekt asi proč ne. Co se týče designu, za tu cenu nemůžeme samozřejmě chtít nic převratného. Bez mřížky se to za mě ještě celkem dá, ale s mřížkou vypadají jako úplně ty nejzákladnější bedny z těch základních beden, což samozřejmě pro někoho může být výhoda, vzhledem k tomu, že design je subjektivní, tím pádem tohle si každý trošku posoudí asi podle svého. A jak jdou zapojit? Vzhledem k tomu, že se jedná o pasivní reproduktory, tak je musíme zapojit přes zesilovač. Já je tady dneska mám zapojeného do Technics SUKX70, což je zesilovač i streamer v jednom. Není to úplně ta stejná cenová hladina, ale nic levnějšího tady ani v showroomu nemáme, to znamená, že by vlastně nic jiného nezbylo. Každopádně hodnotíme tady ty repráky. Jdou zapojit, pozor, jedině přes dvojlinku a myslím si, že už tady jsem o nich povídal dostatečně, teď už nezbývá nic jiného, než si je poslechnout. Pro poslech jsem si vybral, samozřejmě poslouchám z Tidalu, vybral jsem si písničku s názvem Ophelia. Jsem na ně dost zvědavý, trošku se jich bojím vzhledem k tomu, že mě Marta už tady nakazil tím high-endem, ale zase musím tady teďka přemýšlet nad tím, že stojí necelých 6 000. Jdeme na to. OK. Ale v této cenové třídě asi dobrý. Přijde mi, že ty výšky normálně štípou trochu. A řežou teda, asi možná líp než, lepší slovo než štípou. Trošku si zkusím přidat. Takhle. Asi teď mám v hlavě bohužel to, jak tahle písnička zní na high-endu, takže se mi to moc nelíbí, ale zase hodnotím tu cenu. V podstatě rozeznám to, co potřebuji v té písničce rozeznat. OK, není to úplně špatné. Aha, tak to fakt zabolelo, ale tohle. Takže mám doposloucháno. V průběhu toho, jak jsem to poslouchal, jsem měl tu reakci takovou horší. Ale zase, musíme brát v potaz, že stojí necelých 6 000, jsou to třípásmové reproduktory české výroby. Úplně úžasná věc. Zní to, prostě to odpovídá té cenovce a myslím si, že i kdyby tenhle zvuk jako vyhodili ze sebe reproduktory za 10 000, furt je to v pořádku. Takže si myslím vlastně, že jsou fakt dobré, ale prostě asi tady Marťa do mě už naládoval ten high-end a blbě se mi to, dneska jsem to nějak nezvládl se úplně do toho přepnout, takže za to se omlouvám. Napište mi do komentářů, co si o nich myslíte, jaké videa byste chtěli třeba vidět v budoucnosti a taky nás nezapomeňte sledovat, mějte se krásně, ahoj.